Lamářské trhy nekončí ani s příchodem podzimu. Ten říjnový proběhl tuto sobotu na tradičním místě v klidové zóně Hořejší obora. V bohatém výběru jste mohli zakoupit různé druhy pečiva, zákusky, vína a kávy. Nechyběly ani uzeniny, houby, med, mošty a různé druhy čerstvého ovoce a zeleniny. Příští farmářské trhy proběhnou na stejném místě opět za měsíc.